What's up, vítejte u dalšího videa a dneska tady máme pokračování ze hry Unturned a jsem tady společně s Baxem. Čus! Dnes tady máme i hosta, který nám pomůže lépe porozumět této hře. Je to Lakomec! No, zdravíčkys! Tak ti děkuju teda. Říkal jsi, že si tě můžu upravit, jak chci tvůj nick, takže... pohoda. Takže jsem se ho upravil. Dobrá, každopádně, co máme dneska na plánu, povídej. Dnes máme v plánu jednoduchou věc. Porozumět více této hře, Paxi. To je věc, kterou jsme potřebovali udělat už dlouho. No a proto tady máme Lakotýra, který nás dovedl hodně daleko od naší bejsky a dovede nás na místo, který jsme chtěli prozkoumat už dlouho, a to je vojenská základna. Že ano? Přesně tak, pánové. Jenom takže... dneska dáme si... Tady... podívat? Jasně. Zjistit, co a jak? Já se trošku bojím na začátku, abych chtěl řekl pravdu, protože já nemám úplně žádný zbraní. Máš vůbec nějakou zbraň? Mám hrábě. Oh, to je v pořádku. Já se podívám, co mám za zbraně. Já mám kladivo. Co si mám vzít za zbraně? Já nemám vůbec nic. Můžu mít třeba maso? Co můžu s ním? Nežer to maso, sakra, bude ti bylo blbě. Proč by mi bylo blbě, teď to je maso. Okej, okay. Hele. Takhle to nefunguje, že všechno, co najdeš v inventáři, tak automaticky můžeš žrát, víš? No, jasně, že to tak funguje. Nefunguje to tak, mám teda. Já jsem teď snědl raw meat. Super. A bylo to dobrý, chutnalo mi to. A kolik máš radiace, prosím tě? Co je radiace? 40. Super, tak za chvilku umřeš. Jinak, pánové, tak ještě před militárkou si dáme menší zastávečku tady k umostíku, kde máme taky militární loot, by the way. A co máme... tady máme hezkého? A máme tady zombíky. Můžeme tady mít i bosse. Máme nějakýho bosse prej. Jakýho bosse? Tam vzadu je boss. Který? Ten největší vzadu, že jo? Můžu tady tohoto střelit? Myslíte, že to jo, střel všichni. Ho, zabij ho. Oh! Nice. Oh můj bože, podívej na něj, viděl jsi, jak vybuchl? Počkej, nechceš zabít toho bosse? Počkej, ale ten šíp je můj, ten si beru. Jako můžeme ho teoreticky zabít, proč ho nezabijeme? Pomoc! Mente, pomoc! Bacha, dělej, tak pomoc! Pomoc! Dobrý, žiju, hoši. Oh shit, okej, okay, zdráve. Zpátečku, střílím. Kamo, já to dávám všechno v pohodě. Teď toho jsem zabil já? To jsem zabil já jsem dal hitku. No, proto mě skočil achievement headshot. A jo. Jinak kluci tady z těch zombíků stíje nejvíce expu a padají z nich militární lute, že jo? Tak mě nechte ho zabít. Ještě jeden, můžu? Já trošku umírám. Neumírej. Mám 27 životů. Naučil jsem se skvělou věc. Na trojku jsem si nabindoval tady tu bandáž, kterou se můžu ovázat a tím se healnu instantně. Nice. Takže to je paráda. Mimochodem, co ten boss jdem teda pro něj? No, ale je tady krásný bug. A to tenhle. Koukejte. No. Co to je za bug? Ježišmarja, to není bug, sakra, on po mě hodil shooter! Jo to, no to není bug, ono bug je to jak jdeš po tom mostě. On jde po mě, hoši. Bacha, Bente, on potom mě něco on jde hodil. Po mě, co mám dělat? Pozor. Dělat. Kluci, ne. Pozor. Pojďte spustu teleportovat. Já žiju, já jsem v pohodě, já jsem kamo, na konci toho mostu. Já krvácím, počkat. Kamo, bacha, zdraj. Vedle. Dobrý, pojď do vody. Dobrý. On do vody nemůže. On nevím, jestli je dobrý yes, nápad, kam. Dobrý. Nemůže do vody, ale může po tobě furt házet ty věci. Okej, dobrý, tak jdeme do vody. Voda tak vyhrává. Písek po mně asi házet nemůže, předpokládám. No, ale on si vždycky najde, co po tobě hodit. Kamo, já mám, on má málo životu, já jsem ho nahitoval. Musíme ho vzít. A potřeba kranej všechny ty šípy, co jsem po ní vystřelil, protože už já mám žádnou munici. On má docela dost životu, no. Tady jsem já mrtvej, to je super. Je dobrý. Tak ještě ty šípy najít, to bylo úplně zupa. To bylo 10 nějaký... zatím, okay, tady vidím máte jeden. Nějaký, to tady nějaký divný, nepadají vůbec žádný looty z těch zombíků. To no. Jo no, earpiece, to, co to je? To máš, když tam najde ještě jeden, tak si myslím, můžete povídat přes hru, takže vlastně teď je to úplně k ničemu. To je něco jako ve forestu. Jo. Tak to skrpovat nebudem, to se necháme, že jo. No to se necháme, to každopádně. Jinak kluci, zajímavost je teda, že můžete tady na konec toho mostu a tam dostanete achievement. To je a super, potřebujeme že? Ho? Jo, potřebujeme achievement, pojďme pro achievement. Oh můj bože, okej. Okay. Já už ten achievement mám, tak já na vás tady počkám. A co je na konci toho mostu? Oh, duct tape, to potřebuju. Jedna velká díra, do který spadneš a zabiješ se. Jako fakt? Ne. Tak to musím vidět. Teď se mi to celý zkazil. Nemůže hromadná sebevražda. Já jsem ztratil úplně všechnu motivaci teď. Modrá velryba. Jo, no. Já ten achievement asi nechci. Pojďme k té military base. Jdeme zabít bose. Ne, já jsem se umřel. No vidíš, tak nemáš umírat a máš nás nechat zabít toho bose. Máš všechny věci, co potřebuješ? Jasně, já mám všechno. Okej, okay, tak pojďme zabít. Takhle, pojďme nemám zabít zbraně, bose. Zbraně by se mi celkem hodily. Pojďme no, zabít toho bose teda. Můžeme první na to militární a potom se tady vrátit třeba. Já chci zabít toho bose. Kolik ještě musíme do něho trvit šípů do hetky, aby jsme no, zabili? Potřebuješ na něho tak 3 zásobníky M4, takže... To si děláš srandu? Takže už dělám tady
Takže říká, že bych neměl do něho pouštět další štíby, se ho nechci zaštívat. Ne, neděj to, určitě ne. Dobře, tak půjdeme teda dál. Co kdybychom šli do militární bejsky? Okay, tohle není militární bejska? Ne. Tohle jsou dva stany. Okej, okay. Tam jsou krabičky, nebudeme pro krabičky. Tady jsem, tak tady. Kluci. Tady, okej, okay, jdeme za tebou. Kluci. Jo. Nezapomeňte si dávat ještě skilly, jo, přes účko. Klikněte na účko a tam jo, máte... Jo, to jsem mi ukazoval tohle. Jo, všelijaký skilly a nahoře máte vlastně útok, potom defense a vlastně to, co vydržíte. A nebo crafting a takhle. A počkej, a když umřeš, tak ti ty skilly mizí? Jo, mizí ti ty skilly a mizí ti ty body, který vlastně nafarmíš. Jo, takhle, takže co si mám dát za skilly? Já nechci teda umřít teďka, tak rychle nechoď voda. Pak si nechoď tam ještě. Já co si mám dát za skilly? Já mám 12%. Nejlepší skill teďka na začátek je dát si v tom defense, určitě survival. Okay. Který vlastně ti ubírá méně vody a méně jídla. Tak no to je potom, přesně to, co potřebuju. Potom je asi nejlepší vitality, immunity. Ať rychleji běže dobře. Tady je ta bejska. A tady už máme militární base. Jediná věc, co teďka není v pořádku, je mých 10%. Určitě. Šaté v pohodě. Můžem? Tehy 3, 2, 1, pojď. Oh, miss. To nevadí. Ty zamysnul? Ne. Zdá. Říkat šípy. Nic jí nepadlo. Ty jsi mi vzal šíp? OK. A ten byl můj. Jo, jasně. Ten jsem si pečlivě vykráftil. Jasně, že byl tvůj. Učí práce za krá. Vezmeme ten jeep a rozrazíme. Kamo, já chci jeep, já to chci jeep. No jako můžeš, no. Oh. Beru ho. To vydrží nějak moc. Jo, ti zombíci to vydrží strašně moc, no. Jo, já budu přejíždět. Můžeš. Tak ještě přejíždět, já prostě tě ten jeep zachraň, jo. Abych ho rád... Jak se zvedají ty závody? On je modrý, on je to on musíš má mít ten napis. Generátor, o který jsem ti říkal. Tak to je libový. Co tady aj takový auto jako Ferrari nebo něco takového pěkného, nějaký jo, fialový jo. Auta? Jo, a i vrtulník a letadlo. Jako oh. Fakt? Jo. Já chci Hustě. Ferrari. Ale nevím, jestli tady zrovna na téhle mapě, no. Oh, vente, zhodil, fuj! Jinak našel jsem zásobník pro M4, kluci. Co dělá? Tejdě, pojď. Napal to do toho bose. Jakýho bose? Do toho bose, co je na konci, je tam vůbec ona? Já tady žádnýho bossa nevidím. Tak tam asi není. Protože on je většinou boss je tady a ještě na tom mostě. A jinak kluci, máme pěkný firmánky, to znamená, že bude Blood Moon. To znamená, To znamená, že budou dost silní zombíci. Aha. Dobrý. Tam, kde by měly být looty, tak tam vůbec nejsou, ze zombíku taky nic nepadá. To není vůbec dobrý, co? Já se nemám moc štěstí. Ale jestli bude Blood Moon, co? Wow! Hej, co to bylo? Nic. To byl náš jeep. Ne, to nebyl náš, to se ti zdá. To se ti zdá. Tam nic nebylo, já jsem nic neviděl. Ne? Já taky ne, já jsem nic neslyšel. Ale já fakt jako koukám, že tady nenajdem ani žádnou M4 jako. Ale to je divný, teď já když jsem to hrál poprvé, tak tady to bylo spoustu. Ohoho, máme dva zásobníky, oh shit, tady je ten flusací, pojď ho zabít. Dalšího, pojď, další, střílej, víc. No, začal být tma, já si možná vezmu baterku do ruky. Nice. O, tady ne, je nějaký zapozor, už jsou rychlí, kluci, schovejte se do těch věží. A co mám dělat, oni se spawnou před mýma očima. No tak rychle pryč, kluci. Já zemřu. Počkej, já jdu za tebou, neumírej. Já zemřu. Neumírej. Já zemřu. Neumírej. Já zemřu. Já jsem vám to říkal. Ne, já zemřu. Ne, já jsem byl na schodech. Ty už zemřel, co? Jo, já se teleportuju na Backstrixa rychle. Kamo, rychle, ale já umřu teďka taky. Já taky nechutně umřu za chvilku. Jdi nahoru. Pojď rychle nahoru. Kamo, já mám 0% životu, teda těch. Pojď sem, pojď. Tady. Já dobrý. Pryč. Zemři. Nebudu ještě umírat. Normálně zemři. Nebudu umírat ještě, nejde zemři. Čas. Ne. Tak já jdu dolů. Ne, nechoď dolů. Ale já tam věci. Ne, tak je tam nech, sakra, ježiš, ty jsi takový. Pomoc. Takže teď prostě musí je počkat, až bude den a pak budeme pokračovat. Asi ano. Uvidíme se za chviličku. Máme ráno, já si jdu pro věci. O ne, nejdu si pro věci. Okej, okay, tak já si jdu. Já už jdu pomoct, já jdu zabít. Maxi, pojď se teleportovat rychle na mě. O, už jsi tady nahoře? No, nice. Můžeš dolů. Slibuješ mi to, jo. Lhal jsem. Au! Pozor! Ne! Nechci nějakým efektivním způsobem vzít všechny věci. Je pravda, že lidi v komentářích občas píšou, že jako to nehráme úplně efektivně. Oh shit, já jsem si zlomil nohu. To přiznáváme. Ne. Prosím vás. Počkej, já hodím sem smoke, to je dobrý, to je na bejtí. Dobrý, hoši! Jsem nahoře a zemřu, protože vykrvácím. O ne! Potřebuji. Ne, hele, ne. Já jsem vezmu. Já jsem zvučal vestu a rozkraftím mi. To je moje, ne, nekrafti mi moji vestu, rozkraftuj mi moji vestu. Promiň. Hej, a tak co? Z vesti ti stejně padne jenom železo. Co se sakra teďka bude dít?
Povídejte. No... Musím se o tom nějak dostat. Máš dobrý otázky, ale... Hej, kámo, jsem si zase zlomil nohy. Já nevím, jak jít prostě efektivně pro žebříku. No musíš se koukat na ten žebřík, to je jednoduchý. Jo. Teď tam máme oba dva věci. Tam máme všichni tři věci, kluci. Dobrá, já bych tam prostě... Pojďme všichni dolů a budeme utíkat. Ale víte, co jdeme pryč. Zdráme. Ne, já jsem si zlomil nohy. Já si zlomil nohu. Já je všechny, já je vyzabijím, v pohodě. Co mám dělat, když jsem si zlomil nohu? Já je vyzabijím. No musíš, buď si něco vykraftíš a já nevím, jak se teďka jmenuje, přesně. Takže... Já jsem celkem v klidu, ale... Mente, pozor! O ne, no tak já jdu zase... Teď tam máme věci úplně všichni. Ale my je tady zabijeme s Baxem, my jsme oddaní bojovníci. Jde profíci. Jo, přesně. Tak jsem moc rád. No tak to je super, že se nahagroval. Tak jo, rip. Beru si věci, beru si co nejvíc věcí. Možná i vaše věci, omlouvám se. To je v pohodě, to nevadí, Bente. Proč se to pober, rychle. Zase si všechno, co se mi tam vešlo. Úplně všechno. Jo, já základem je nestát, musíte se v pořád hýbat a brát všechny věci. Já už tady beru všechny věci. Ne, já nemám batoh. Missing space, oh shit. Neříkej, že jsi to rozkraftil. No já jsem strašně. Spíš mi ho vzal někdo z vás. No a teď pojďme projít v klidu military baseku. Hej, tady je amunice, nechcete ji někdo vzít? Jo, já ji vezmu. Myslíš, že tady teď něco naspavnovalo, nebo ne? Nevím, možná jo, možná ne. Takhle zatím to vypadá, že tu nic není. Musíme najít nějaký zbraně pro nás, pro všechny. Nemůžeme střílet prostě jenom lukem, to dělaj. Já jsem střílel to M4 a to už je zničená, takže... Pojďme najít něco, čím se můžeme přesouvat. Tady je metal scrap, nice. Jako něco už tady je, teďka jsem pozbíral nějaký dobrý zásobník. GPSku tady mám, nice. Já mám dynamit! Super. Našel jsem dynamit! Super. GPSka je dobrá? Jo, GPSka máš super, dej si M-ko. No. A vidíš mapu celou. Já jsem našel dynamit, hoši. Dynamit máš na explosiva. A... No, teď to potřebujem. Jo, a jak jsme daleko vůbec? My jsme hodně daleko od té naší basecky mini, že? Ani ne, kousek. No, tak jako takhle, potřebujeme určitě auto, to je jasný. No. Jako kousíček, jako autem kousíček, jasný, jo. Já to pešky nepůjdu, s tím nepočítejte. To je jako... Hej, tak počkej, já se podívám na mapu a můžeme jít do vedlejšího města tady nalevo. Okej, to je hned za námi, pojďte za mnou teda. To je skvělý plán, a kde trochu jsi? Se projdem. Tady, jdeme, do tamtoho města chce jít. Jak to víš? Protože to je vedlejší město. To je město, kde bude spoustu aut. Jo. Tam v tom městě jste byli, že jo? Jdeme. Ale já už jsem tady v tím městě, ale tohle není naše město. Ne, není to naše město. Není no. Tohle je jiný město. Dobrý, aspoň se tady nažerem pořádně. Myslím si, že bychom měli najít lepidlo. Ne. To je nemáte. Pravda, dneska lepidlo, já bych lepidlo, rád ne, taky lepidlo ne, party. Ne, se mnou tady lepidlo pít nebudete. Proč? Lepidlo je skvělý. Jako pravidelný hráč by si měl ocenit, že pití lepidla je úplně normální věc. Ve hře, teda v reálu to nedělejte samozřejmě. Když jsi v nouzi, tak jo, to máš pravdu. A pomůže ti to v něčem, nebo ti to prostě jenom sfetuje? No, dá ti to vodu. Aha, tak to je dobrý. No! 2-in-1, sakra, party plus voda. My víme, proč to děláme, sakra. No, třeba je nejlepší, když se ti prohodí ovládání, to je úplně super. Potřeba nějaký jídlo. Jedem. Tak čau, Baxi. Počkej na mě, sakra. Proč troubíš? Je tam vůbec místo vzadu? Jo, je, pojď. Baxi, můžem stáhnout tu střechu? Musíte, sakra, zbrzdit, jako. Pojď. Baxi, F. Baxi, nastup! Tady, Baxi, kde seš? Mě, já umřu! Baxi, kde seš? Tak se nevíš, kolečkujete. Xenona sportní, Baxi. Ale vem si ty věci, proč nepřijedeš ty zombíky? Já taky nechám, protože přijedeš. Přijed tě! What the fuck? Ty řídíš Baxi? Jo, ano, já jsem vystoupil, abych je mohl zabít. Tak, já tady... Tak, dobrý. Jo, ruční brzda jako na driftování nefunguje. Ne, je dobrý vědět. Ne. Ježiš, já jsem naboural do zdi a to auto začalo hořet. Pomoc! Hele, máme jeden problém, to auto začalo hořet. To nevadí. Super. Bacha. Jo, díky. Tak tady jde auto. Tady to auto nefunguje. A nikdy nefungovalo. Dobře. Pomoc. Budu si tohle pomatovat. Tak ho normálně zabijí. Tak jo, vlastně vám řeknu teďka můj plán. Vezmu auto a odjedu. No, ale pro nás první. No. Uvidíme. Pak si, no tak. Uvidíme. Dám ti za to lepidlo. Dám ti za to lepidlo.
Ne, ne. Lepidlo? Ne. Okay. Tak jo, Bente, ty můžeš dovnitř. Ty mě dám ti za to lepidlo. Ok, to beru. Vydrž, já jdu sehnat pro tebe. V základní lepidla, škole bude určitě. Nebude. Já jsem v základní škole, tam 100% bude lepidlo. To je pravda. Ale tak máme 8% paliva, musíme někde dotankovat. Je tady někde gas station? Přímo jo, tamhle. Je tady na konci, ale máš ten? Projetě, projetě. Asi nemáš barel, co? Projetě, projetě. Tak ten musíme najít ještě. O můj bože! Tam je konečná, kluci, tam se nikde nedostanete. A, zbraň. Super. No. To si vezmu. Je, yeah, missing space, tak si ji nevezmu. Jedem. Já si, no, běžte, já vás když tak doběhnu. Maxi. Nechte mě tady. Jedu k tobě. Aha, tohle má 2%. Dobře, aha. Takže jedem tímhle. Dobrá. Tak pojď. A kam jedem? Lakotýre, nasadej. Jo, já nemám procenta. Honem. Krvácí. Uvědomuji ještě, že mám jenom 3%, jako já nevím jak, ok, dobře, jedem. Nechte mě tady. Trefíš domů? Já trefím. Jako domů trefím, ale jako, dobře, tak prostě jedem. Jedem domů. Sorry. V pohodě, jeďte, hoši, nechte mě tady. My jedem. Sorry. Ještě tak daleko nedojedem. Já nevím, jestli si to mentu vědomuje. Mě to za chvilku. Dojedeme daleko. Mente, mám pro tebe špatné zprávy. Jakou špatnou zprávu? Jestli jsi z toho všiml, tak už jsme zastavili. Nemáme žádný palivo. O ne. A my jsme ho nechali tam, co? Jo, budeme muset, jo. Ale upřímně u té lodi... Tam je přístav. Ano, tam by mohlo něco být. Tam bychom mohli něco najít. Oh nice, mám 6 čípů ještě, tak jo, jedem do akce. Proč se tady dropnul? Baxi. Fakt? Kde? Jo, tady si dropnul 2 čípy. Je možná tím, že nemám místa. Počkej, tak já něco tady dropnu. Já si vezmu, to je v pohodě. Ne, já je potřebuji sakra. Byl tady jenom jeden. Ej, ten jeden beru. Nevím vůbec, o čem to mluvíš, Baxi. Jestli jsi viděl víc, tak to byl fake. Haha. Pojďme vzít auto a vrátit se zpátky do bejsky, jinak zemřeme. Tohle modrý auto vzadu. A jako ale mi se nelíbí to modrý auto, mně se víc líbí to, co jsme měli předtím. Co se mění tím, když tu věc máš zničenou, že to má menší účinnost? No, menší damage, všechno, prostě je to takový úplně naprd, no. To je ono, proto mám zničenou kuš a furt mi funguje. Hele, tam je zelený auto. Ono to jako funguje, ale jakoby nemá to skoro žádnou účinnost. No. Hej, co bych dal za lepidlo? Ne, žádný lepidlo. Tak co máme, já tady lootu domek a nic v něm není. Paráda. To jsem rád. Jsou v něm knížky, které jsou nám... Zlomil jsem si nohu. Pomoc. Hoši, kdo z vás má auto? Kde seš? U pizzerky. U pizzerky. Tady jsem taky teď kojel. No tak pojďme rychle sednout. Jedem. Rychle sednout. Jedem. Vy jste u mě? Ano. Jedem. Šup. Ježiš. O ne. Pryč. O ne. Nejdem ani jedno auto. Ne. To bylo okay. Tak nadějný a tak nás to zklamalo. Pomoc, já mám zlomenou nohu a nemůžu běhat. Mě ujel s tím autem, tak ryb. Aha, ty jsi byl za mnou, Baxi, jsi měl říct. Jo. Kam jedeš? Jedu pro menta. Baxi, pojď ke mně, nabere nás oba. Kde jste? Tady. Kde tady? U pizzerky, jeď rovně. Jo. Naskočím. Naskočte, 3, 2, na teď. Dobrý. Kde Bax? Za náma, zastav. Zpomalit. Oni nám zničí, no, ty jsi zpomalil moc. Pozdě jsi zpomalil. A sedíš ne, už? Ty už zabíjíš sakra, ty tě furt vejšeš! Ne! Ne! Další auto, to je skvělý! Kolik tady ještě aut? Já jenom ještě jako... jedno. Můžu řídit, hoši? Doběhněte na konec města. Jako tam se to blbě celkem vyzvedává, když se uprostřed. A kde je konec města? No, jak jsme jeli, tím směrem, mente. Okej. Okay. Já potřebuji pick upnout všechny svoje věci, já jsem umřel. Aha, ty jsi umřel. Ne, já zemřu. O můj bože, stůj. Nespadnul jsi s tím autem právě do vody, že ne? Jedem, ne? Zastav! Ne. Zastav nebo jedem, nebo? No tak teď ne, už jsem mrtvej, že jo? Já jdu taky pryč, ať to auto nezničí. O ne, já si jdu pro věci. Počkej, ty jsi vystoupil z auta? No. Proč jsi to udělal? Aby to auto na to neatakovali ti zombíci. Proč mi berete věci? Jsou moje věci. Nikdo tě nebere. Já chci své věci. Tak já ještě potřebuji ty svoje si pick upnout. Ty jsi umřel u té pizzerky? No, někde uprostřed, někde v centru jsem umřel. Cože? Hoši, neuvěříte mi, co jsem právě našel. Co jsi našel? Kde jste? Paintball. Jak to víš? Jo, já jsem si tady dropl. Počkej, proč jsi dropl? Protože... Ha! Co je? Nic. Já jsem nic nenašel. Co jsi našel? Vůbec nic. Mente, co jsi našel? Ne, Baxi. Tam moje pick-upnu hned všechno a jdeme na party. Já vím, co se našel, neboj. Mě dá na chvilku.
jednou máš taky? Musím vzít všechny svoje věci. Ne, bohužel nemám. Máš taky nebo ne? Nemám, budu přestírat, že, ale jsem že mám taky. Ježišmarja, a dost duš. To stačí, Baxi, tak to stačí. Já asi nebudu mít žádný věci, ale... Protože... No, to se občas stává. Baxi, kde jsi? Ne, život, no. Baxi. Já na to prdím. Serej, počkej. Ještě. Mente. Serej, Baxi. Mente. Ano. Už jo. Počkej. Odjíždíme za 4 vteřiny. 3, 2, 1, jedem. A ten zombie nechal nasedni, nasedni, nasedni. Jedem, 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 jedem. Go. Dobrý, dobrý. Safe. Dobrý, jakým směrem jedem? Jakým směrem náš, what the co to děje? Jakým směrem náš dům? Jedeš dobře, neboj. Jsi si jistý? Ano. Proč mlátíš do našeho auta? Já nemlátím do našeho auta, mlátím do vás. Proč to děláš? Já nevím. Jo, tady ta farma, jasný. Ano. Už jste u svého domu. Jo, nejdem a tamhle ta rozhledna, jasně, chápu. Nejdeme rovnou tam na to AKčko? To bych nechal když tak až do dalšího dílu, protože okay. Natáčíme už celkem dlouho. Dobrá, přežili jsme, teda... Ne úplně celý díl, párkrát jsme zemřeli, to se musí nechat, ale teď jsme přežili, nebo aspoň já, vlastně nikdo z nás nepřežil. Prostě jedeme domů, díky moc, že jste koukali, pokud se vám video líbilo, budeme hrozně rádi, když dáte like, můžete nám psát komentáře, omlouvám se, že tenhle díl nebyl tak strašně nahypovaný, protože jak to je na mě asi poznat, jsem nachlazený, hrozně mě škrábe v krku, takže jsem nemohl podat 100% výkon, doufám, že jste to přežili, mějte se krásně a příště. Ciao! Yes.